Ahoj, já jsem jenom Michal Hardin a ty pro vás už 8. epizodu o Vím víc. A tentokrát bych se podíval na to, jaké novinky jsme pro vás přichystali na Vím víc. Asi to největší je stěhování do nových krásných kanceláří tady v centru Prahy. A druhá věc je, pojďme mrknout na to, co zaujalo na sociálních sítích, jaké příspěvky se vám líbily. A na závěr, když jsme se podívali na nový kurzy, tam je asi nejzajímavější to, že jsme pro vás nachystali celou řadu nových kurzů, které jsou zdarma. Tak se na ně společně podíváme. Mám ty pro vás novinky z Vím víc. Co se stalo v posledních týdnech na Vím víc, tak tou největší novinkou určitě je, že jsme se přestěhovali. Nově sídlíme v galerii Černá labuť v centru Prahy, vlastně kousek od Staroměstského náměstí, Václavského náměstí. Výborně dostupný kanceláře, máme v okolí vlastně všechny metra, máme tady tramvaje, tramvaj přímo před budovou. Kousek je na vlakový nádraží, na hlavní vlakový nádraží, na Masarykovo, a nebo třeba autobusový nádraží Florence. Takže výborná lokalita, jsme tady úplně nadšený, strašně moc zajímavých a prima hospod v okolí, restaurací, kaváren. Velká pozitivní změna. Co nám nový kanceláře umožňují, tak vybudovali jsme vlastně dvě nové studia. Velmi propracovaný, super prostory, jsme s tím moc spokojení a zároveň máme možnost vlastně organizovat osobní setkání, což je taková další novinka, co my teďkonc pilotujeme. Takže máme zájem propojit naše lektory s lidmi, kteří mají zájem získat nové dovednosti, nové zkušenosti, něco nového se naučit. A budeme organizovat teďko pilotně několik tradičních offline školení, že to tak nazvu. Tady v rámci galerie Černá labuť máme vlastně možnost organizovat klidně větší jakoby eventy a větší akce, takže dokážeme obsloužit kurz, o který je zájem pro řádově 10-15 lidí, dokážeme udělat kurz pro 30-40-50 lidí, ale zároveň dokážeme udělat i networkingovou akci třeba pro až 250 lidí, všechno tady v rámci galerie Černá labuť a dokonce pro ty větší akce máme možnost využít fantastický prostor, který je nad náma, který je vlastně tady v 8. patře, je z něj jako dokonalý výhled na celou Prahu. Možná dejme, zkusme vložit do tohoto videa nějakou fotku, ale ten výhled je jako neuvěřitelný, nepopsatelný. Takže to jsou teď takové jako velké změny. Máme, když to řeknu v nějakých číslech, tak vlastně jsme v 5. patře, máme tady nějakých 220 metrů čtverečních, což je obrovské množství prostoru. Jo. Podporuje vlastně to i kvůli tomu, že teď přijímáme lidi na nové pozice, takže v rámci víc chceme růst a hledáme, když budete mít zájem, tak určitě se ozvěte klidně mě osobně. To bude úplně nejlepší, když mi napíšete na michal@hardin.cz. Přijímáme lidi na administrativní pozice, na pozice do našeho produkčního týmu, přijímáme lidi do obchodního oddělení, takže celkově ta firma jako velmi roste a noví talenti a lidi, kteří se nebojí práce, se určitě jako hodějí a budu rád za kontakt. Takže to je zhruba tak jako k těm aktuálním největším novinkám a pojďme dále. Pojďme se podívat, co v poslední době zaujalo na sociálních sítích. Když začnu Twitterem, kde máme nějakých 3,5 tisíce followerů, 3,5 tisíce lidí, kteří odebírají naše příspěvky, tak vlastně největší novinkou pro něco, co jsme v poslední době přichystali, tak je to, že se zvýšil počet příspěvků odkazujících na články v našem magazínu. My jsme rozšířili vlastně redakční tým, publikujeme víc a víc článků, které zaujmou, díváme se, které ty články jsou úspěšné a podle toho připravujeme další a další. A to se setkává právě s pozitivním zpětnou vazbou a díky tomu jsme právě investovali a máme většinu sítě článků a větší redakční tým. A na Twitteru takový dva z poslední doby příspěvky, které zaujaly, tak jeden z nich je o tom, že nemá cenu si vyčítat neuvážené kroky a v článku se dozvíte proč. A další je o tom, že každý dělá chyby a najdete v tom článku informace o tom, jak se z těch vašich chyb poučit. A když se podíváme na Facebook, kde máme shodně taky 3,5 tisíce fanoušků, 3,5 tisíce uživatelů, kteří se zajímají o content a aktuality z Vím víc, tak tam v poslední době se pozitivní reakce nabral příspěvek o deníkách, o tom, že deníky vlastně nepatří historii a o tom, jak deníky vás vlastně můžou rozvinout víc, než si třeba vlastně vůbec myslíte v tuhle chvíli. Na Facebooku další ten kurz nebo příspěvek, který zaujal, byl o kurzu ruštiny. Dále zaujal příspěvek o tom, jaké jsou základní kameny, které vám pomohou ke šťastnému a spokojenému životu.
A na závěr, co jsem si připravil, tak je zajímavý příspěvek, který odkazuje do magazínu taky. A je to příspěvek o tom, že o tom, jak dotahovat věci do konce a proč si psát to do a to don't list. Podívejte se na to, jakým způsobem zvýšit jakoby svoji produktivitu a jak být v životě efektivnější a dotahovat věci do konce. A pojďme se podívat na závěr na nové kurzy, které jsme pro vás připravili. Já bych to rozdělil na takové dvě škatulky. Na jedné straně kurzy zdarma, který je obrovský zájem, čím dál tím víc kurzů připravujeme v režimu zdarma. A zároveň kurzy, které jsou placené, jsou rozsáhlejší, jsou velmi podrobné, je tam spousta užitečných informací a velmi vám dokážu jako pomoct získat k ním certifikát. Mimo jiné. Tak u těch kurzů zdarma bych tady vypíchnul z poslední doby takový tři. Jeden z nich je, jak založit e-shop od odbornice na e-shopy Petry Mikuláškový, která přednáší na tuto problematiku, dlouhodobě se jí věnuje, napsala knížku o tom, jakým způsobem pracovat s e-shopem a jak ho rozvíjet a budovat. Pak tady máme kurz, jak správně nastavit kameru při natáčení od Josefa Maška, taky kurz zdarma, důležitá věc, dneska natáčení je takový jako denodenní téma, lidi to řeší ve firmách, lidi to řeší v soukromí, obecně video jde hrozně dopředu. A třetí věc z podobného oboru je, jak se vyznat ve Photoshopu od Marka Chrenka. Taky, já se nemusím představovat Photoshop, nástroj na úpravu fotografií, na ty neuvěřitelné možnosti se můžete podívat, co nabízí Photoshop právě v tom kurzu, který je spíš takovým jako úvodem k tomu Photoshopu, nicméně je tam celá řada informací, která vám může pomoct a více jako představíte ty možnosti, který nástroj Photoshop nabízí. A z těch placených kurzů, já bych z těch tradičních, rozsáhlých, podrobných kurzů, já bych zmínil kurz Marketing v kostce od doktora Boháčka, který zastával vysokou manažerskou pozici ve Škodovce a sdílí jakoby svoje zkušenosti. Dneska se věnuje se pedagogické činnosti a přednáší tady v Praze na některých vysokých školách. Potom bych zmínil určitě kurz Napiš knihu snadno a rychle od autorky Markéty Harasimové. Taky ženská, která napsala několik románů, knih, vystupuje před lidmi, tak poradí vám, jakým způsobem napsat knihu. Taky jsem se setkal s několika lidmi, co v nejbližší době se chystají nebo mají se napsat knihu, tak tady se můžete podívat na to, co to obnáší, jak začít, jakým způsobem postupovat. Kurz od našeho lektora, který už má několik kurzů, který se prodávají, který je zájem, tak je Tomáš Reinberger a kurz Méně stresu a víc energie pomocí správného dýchání. To je taky obrovský zajímavý téma. Vlastně dneska se říká, že velká část lidí vlastně dýchá špatně, že dýchá tak jako plytce. Vlastně a díky tomu pak nemají dostatek energie a díky tomu potom si třeba můžou zkracovat život, způsobovat nějaké nemoci a tak. Jako dýchání je neuvěřitelně důležitá věc, aby se to tělo očistilo a Tomáš právě ukáže, jak k tomu dýchání jakoby, přistoupit tak, aby jste se cítili dobře a aby všechno fungovalo tak, jak má. A na závěr bych zmínil kurz, který už tady zazněl v dřívějšku, to je kurz ruštiny. Nás překvapilo, jak velký je zájem vlastně o kurz ruštiny, ale na druhou stranu je to asi jako logická věc. Ruština je obrovský rozšířený jazyk, je to jazyk, který máme nějakým způsobem. My tady jako Češi, Moraváci, Slezané, jakým občas opravujete na sociálních sítích, když o nás mluvíme jako o Češích, tak ke kterým máme my poměrně blízko. Jsme tady ve východní Evropě jsme v kontaktu prostě s ruskými mluvícími národy a ta ruština je věc, která zaujala. Ten kurz je velmi dobře a velmi kvalitně zpracovaný a zase můžu vás jakoby posunout směrem k tomu, že se naučíte nějaký nový slova, fráze, že se naučíte líp jako komunikovat a odevřá to ty možnosti, které vlastně nabízí to pochopení a uchopení toho jazyka nebo takhle silný jazyka jako ruština. Tak. To je vše, co jsem si právě dneska připravil a budu se s vámi těšit u dalšího videa. Ahoj.